Honky tonky, honky tonky. Takže to prostě pohodička tady, totálně. Je to prostě fakt pohodlné. Totálně, bohane, že chudečkýs, ano. Mám v plánu teď podniknout nějaký výlet. Parádní chci podniknout. A čeká mě výlet, tak ten výlet bude parádní. To bude dobrý výlet, no. To bude dobrý výlet. Nějaký, no. Výlet, jak má být, to bude, no. Těším se na výlet. Těším se, že jsem vidět podniknu s mojí maminkou a svým přítelem a že pojedeme na punk, pojedeme na punkové kapely. Pojedeme na punkové kapely, takže se budu užívat zvuk punkují. A budu sem dávat třeba pivo, takže to bude fakt parádní to pivo a tak. To bude to hodně parádní jako. Nebo to není kajíci, jako prostě to je. Protože já mám pivičko rád, no, docela jo, no. Já jako mám rád pivo, no. Dáte, dáte. Pivo jedna. Pivo je teď vedlejší, teď. Teď budu chvilku povídat o zvuku a o tom, co dokážu. S Breakonem. Já skvělám jako, co se týče Breakonu nebo je natáčím. Vždycky jako většině takhle nějaký ty zážitosti, jako že to je ten zvuk nebo obraz, který ho jsem dostal ve skutečnosti jako v životě. Takže ho jako natáčím. Takže jako zvuk nebo ten věc, ten příchozí signál jako natáčím, co jsem jako dostává. Že já to co vykrášlu, vymlokovávám, užívám, podle sebe zvládám, používám to na svůj prospěch. To, co jako mě potká a tak. To je nějaký ty, jakože to jsou třeba tak zážitosti, tak jako no, tak. Ten flek s nosem a s obloukem očí jako a s brdou. Takže takové věci, no prostě ne. To, jako když to byly, když pro mě jaká. Teda jako věci, že to bylo přes celou mapu jako průsvětný monstrum. Jako, jako chci si mi ovládat a řídit. A já zase jsem mu vyřešil. Tak já jsem za to šťastný prostě. Mnoch třeba, nebo Máj, nebo jak jsem mu říkal Vard. Že to byl jako obrovský frachtal, že jako. No, v současnosti tak jako třeba řeknu jako Máj, že to slyším jako, že třeba u nějaký auta, že to jako slyším do auta, že obráceně, než bych se jako poslouchal k sobě, ale ještě taková halucinace, že tam jako slyším já, že tam zazní. Když tam jako zazním tady tu věc, když tam jako slyším. Tak ten Máj, když jako slyším třeba toho auta, tak on se ten Máj jako tak jako, způsobem jako vypůjčí, že jo, tak jako vyloupne z toho kraje, z toho světa. A ten má jako tam tak pak, tam pak chodím, prázdně zpívají a stromy tam rostou. Lidi tam třeba chodí se psama nebo s dětma, s bábí děti tam chodí a tak. Takže oni tam, no. Prostě jsou to taky zapojený, by se ho říct tak nějak, že třeba jako je mi to jedno, že jo, ale no, jako fakt je, že když jsem začal takhle třeba s tím Majem nějak šíbovat, tak oni se jsou mohli zbláznit. Ale teď už to v pojedi, už prostě s tím dělám jako co chci. Ale ono prostě je to takový, že když těch udělám něco takovéhle, že oni to neznají, tak oni jsou z toho vyšíbí, že prostě jsou z toho mimo, nebo já tady nechci jako by se z toho stvokli a nezačal jako nějak vyvádět, no. A já nekašlu jako, no, tak prostě chci normální svět, no, jako úplně úžasný, ale ten Maj to je jako dobrý, jako zase taky jako většinu, no.
Ale tak aby se stoukli, aby mimo, prostě to nechci. No. Já si jo, jo, prostě. Tak já to rozumím podle sebe, no. Jako mě to záleží, zostavím. Ten úděl, který... jsem jako nějak sem, že mě taková věc zajímá nebo baví. Nějaký jako poletování májem nebo vznášení se v máji a nějaký jako naplňování se májem. Že třeba jako fakt, když třeba z baráku trčí jako takhle máje, že je to takový jako takový to pro mě bylo s tím vždycky, že když tam někdo byl u toho jako proudu a že jsem se na ten proud jako napojil, nebo jsem se něco dělat, a po něco byl, já jsem si, že jo, třeba jak to budu mít teď, tak já si přijel, abych se docela bez problémů dával, abych byl už jako na takový úrovni, že to normálně dám, no a když to nepůjde, tak to nebudu prostě lámat přes sklo, no. Ale já si nějak nic dělat, no. Tak těším se rozhodně na nějakou další skladu. Já budu tvořit, to bude fakt parádní. Tak to bude hodně dobré. No to bude stojit. A jo, tak to, že budu breakout zase nějaký. No, že nějak, no. Já prostě jsem tak jako těm lidem, ale jako těm, co potkávám v těch místech, kdy oni se na mě napojou, nebo kdy oni mě lovili, tak tam jsem jako říkal, že tam, že jde o to příští, že oni taky mají jako příštit, je to příští, že to je jako ten bonuslov, nebo ten barevný let, který ten barevný let, že ten bonus level, barevný let, fyzický set. Takže on jako, třeba když nedělá ten Mizona, tak to může jenom příštit a jdu teda tak Sprite a ty hafana jako ty fleky, že třeba křoví koukají, to je, že oni stromy vypadá jako kdyby měli tváře. Ale ne úplně, tak už to vykreslí nějak brutálně, ale no, tak jakože ten Sprite je jako ta část jako, která vykresluje ta tu podstatu, ty věci jako toho ducha, je vypadá jako, že to mělo duše, no, úplně. No a... Jo, on teda takhle ty stromy a takhle ty věci, jo. Že na mě může koukat vlastně cokoliv takhle, ale ten sprite, to je taky takový příštění, jo. A je to prostě strašně fajn, jo. Já jsem... Taky to v pohodě, nevím. V pohodě, protože takhle to bude dobrý. A tak, takhle to bude dobrý. A... Dám... Já právě se musím už pohodit, připravovat, musím se jít osprchovat a... Vohorit a pojít do svého maminku a s tím přijdem na ten punk, takže já to budu muset jít lidi udělat. Budu se muset lidi právě hodí do pohody a těším se na to, že to udělám, takže to dopadne dobře. Takže se půjdu teď připravit a já se sám teď tady budu muset rozloučit. Takže já vidíte lidi komentáře, lajky a odběry. A takže se sám teď rozloučím, tak se dívejte tady. Takže se sám lidi a takže tak se dívejte tady, čuji z autobus. Já lidi, subscribe, vidíte se ní. Subscribe, vidíte se ní. Čus za tobou. Čus.